Včera byla další jeho kvalifikace, druhá ze tří a konala se taky v den novýho peče. Bylo to docela zajímavý. Nový peč byl relativně veliký. Do Google normálně napište 14.1 TFT peč, vyhledám to, můžete se mrknout a mrkejte na ty změny, kolik jich tady vlastně bylo. Takhle obrovský peč. Je to peč, který měl znamenat začátek roku 2024 a totální změnění hry. A my jsme v ten stejný den, kdy to ráno přišlo, ta změna, Měli hrát turnaj. Asi víte, ne všichni okolo toho byli zrovna spokojení, nějací lidi underperformovali a já jsem byl jeden z nich, protože jsem se nechtěl učit novou metu. A možná byl tady to taky ten důvod, proč jsem vlastně nepostoupil. Ale je to veliká událost, která, ať chci anebo ne, vás prostě bude zajímat víc než nějaká regulární hra. A je to jedna věc, kterou tady musím zdokumentovat, aby prostě musím, protože to dává vlastně smysl a taky docela rád vám to ukážu, ale dneska se podíváme na to, proč jsem vlastně nepostoupil, jaký byly moje chyby, co jsem kde zahrál správně, když jsem nepostoupil, asi jsem to měl zahrát líp, lol, ale samozřejmě taky, jak to adaptovat do vaší hry, co jsem se naučil v novém peči a to všechno v jednom docela dost příjemným balíčku za mě. <laughs> Takže off we Go. Je tady první hra, mám tady ještě vlevo nahoře pro Vestor TFT, to je můj účet na Vestu, pak jsem to tam přehodil na druhý účet, a to nefungovalo, takže jsem to tam musel zapisovat starou dobrou cestou. A už na začátku této streamu jsem nějak zmiňoval, jak to vlastně bylo, jak jsem pouštěl hudbu a tak. Je zázrak, že tady ten, YouTube je, že tady ten záznam je na YouTube, takže nejenom na Kiku, můžete se na to mrknout a i na YouTube, když taky každý večer streamu v popisku, mrkněte se. A já si vždycky, když hraju turnaj, pouštím nějakou hudbu, ať jsem v zóně, ať tady mám nějaký příjemný prostředí, ať nejsem tak moc still play, jako dává to smysl, prostě když posloucháš hudbu, která tě baví, líp se ti hraje. A tím pádem jsem ani neaž tak moc komentoval, soustředil jsem se na hru a hrálo se mi relativně dobře. Takže tady to, byl jsem v docela dobrém moodu předtím. V první hře jsem piknul Expose the Weakness, s tím, že to mělo skvělý placement, trash nebyl, ne, nebyl nerf Vexka taky strašně dobrá Amumu, to bylo všechno, je to úplně dokonalý, takže jsem se, jsem se řekl, jo, vezmu to Pojedu treše, teda pojedu, jak se jmenuje, Twitche, ne treše pardon Zkoušel jsem nějakým stylem, jako vidět v té hře cokoliv, ale měl jsem čtyřkový lustrík, šel jsem do toho augmentu ze špatného spotu a i když ten augment byl sebelepší a zkoušel jsem aspoň rolovat, ať si naberu nějaký punk, uh, punk procenta a najdu konečně na dvojku Twitch a budu moc toho točit dolů ven streaku, jak se mi to prostě nepovedlo. Vyhodnotil jsem situaci, že bylo asi nejlepší prodat všechno, abych měl, abych měl více do goldu, protože teďka, no, kdybych šel proti Daveovi, tak bych měl o dva goldy míň, teďka v tady, tom, v tady tom, kole a v džungli bych měl tři góly míň, pokud bych měl jedničkový win streak, takže to možná dokonce i bylo worth ale v tady ten moment, já mám augment, který je silný velmi na začátku a začíná se s takovým skoro dvojkovým twitchem a já jsem začal na streaku, který mi zhoršili a ještě mám 73 HPček. Celou hru jsem to vlastně hledal, co budu hrát, co nebudu hrát, padlo mi tam špatule, kterou jsem nezvládl využít, ale prostě to nepadalo lol. Což znamená, že jsem měl 9 HP, týpek pode mnou měl 3 HP a vypadalo to velmi pesimisticky. Jo, tak špatuly jsem nezvládl využít v číře, tady jsem to ještě zvládl. Šílený, jo. Tak takovou dlouhou dobu jsem se tam taky potácel, doprava doleva mezi kombama různýma, až vlastně bylo moc pozdě, nic mi nepadalo, nic nešlo, nic jsem nevymyslel ani. A s tím, že jsem si vůbec neskusil nový patch, tak jsem byl min shifty a není divu, že jsem prohrál. Tady to je chvíle, kdy normálně říkáme GG. Schyluje se to k nové hře, já se tady koukám, co za kompě je vlastně dobrý. Byl jsem v jednom z nejhorších lobíček, což znamená, že jsem měl high hopes, v nahoře jsou places. To jsem musel jako zajímavé, mohl to být any reroll tady to, protože mi any padla a to jsem si věřil. Pro any se mi povedlo rollnout, padl mi takový unlucky item na ní, měl jsem na ní hočko, ale na konci dne to lobíčko bylo tak slabý a tempo bylo tak slabý, že jsem prostě outcapnul všechny. Měl jsem štěstí s tím, že jsem měl fakt velmi slabé lobíčko a ty týpci, chudáci, tam hráli se mnou, který, který píknul v Grandmasteru minulý set a každý den streamuje dvě hoďky tady tu hru, a každý den a oni, oni byli jako, jako, trochu pomatený. Takže win streak, mám nejvíc HPček, úplně šílený. Dominování až úplně do konce, jo. Tady, tady to je fakt. Prostě drsný, typ jak tam jde Kaisakery, je to takový celý zhulený, je to KDA, který nevím jestli zhoršil nebo zlepšili, jako myslím si, že spíš zhoršil, nebo? no, nevím, actually. Ale je to takový jako komp strašně zajímavý, jako proč by ho někdo jel prostě, jo? Byla tam Vexka pro Executionery, nebyl tam Kartus a vůbec jsem to nepochopil. Prostě hrál jsem proti nějakému týpku, který byl mnohem, mnohem méně zkušenější než já a mnohem méně dával do té hry času, ale nebo proti všem jako lobíčku ale to je tím, že jsem předtím prohrál. Takže jsem měl jedno první a jedno sedmý místo. Což mě dává na 2 plus 8 bodů. Hm, neumím to vypočítat, matematika bude asi veliký problém. Hm, co když by to bylo 10? A jdeme do třetí hry, kde už zase bude silnější lobíčko. A je fajn, že v turné, když skončíte velmi dole, tak tam zároveň skončíte s těma dalšíma tragédama, které jsou stejní, stejný, stejně velký tragédie jako vy, ale zase, když jste někde na midu, tak je dost možné, že tam narazíte už na hodně silný lidi a tam to jako hodně RNG, jo? Takže doporučuju klidně prohrávat, ale být na prostředku až nahoře, tak to se vám může kolikrát aj vymstít. <laughs> Takže jak šlo na začátku prohrát, není až tak moc špatná volba. Na konci dnes strategizovat s tím, jestli je vlastně Worf nebo není Worf, cokoliv vyhrát, prohrát, asi dává moc smysl a chtěl jsem vám ukázat pointu, pointu toho, že de facto na tom nezáleží, jak dobře nebo špatně na tom skončíte v prvních pár hrách, protože pak jste zase v horších lobíčkách a máte o to jednodušší, o to jednodušší ten, ten zase vzrůst a vlastně, že to je jednodušší, než se zdá a jak vůbec funguje ta flow toho turnaje, abyste měli přehled. V tento moment mi padl Yasuo, Bank, ty vole, super, pojedeme Yasuo, kedy ne? Yasuo je velmi dobrý, 4.15 meta TFT, nevím kolik to ukazovalo na na Tactic Tools, ale řekl jsem si, jo, chci si to zkusit, jo, jestli jsem dostatečně dobrý, zahraju to dobře a bude to v pohodě. Já jsem trojkovýho jasu a hitnul jsem ho pozdě, hitnul jsem ho až na 4 jedníce, protože jsem na 3-5 se dobíhal ještě ze záchodu a úplně jsem to moc nestíhal. Každopádně jsem si Rolnu, pak i pro trojkovou senu a jel jsem duo carry vepředu i vzadu pořádný bordel. Lidi byli vyděšený, nevěděli, co mají dělat. Zprava doleva lítali a já jsem jim dával obrovskou damage ale na konci dne jsem spadl, protože mě outkeply, nebyl až tak moc silný začátek, ta VC pauza taky nebyla úplně nejideálnější a pátý místo. Kom byl skvělej, jenom moc pomalý začátek, ten jasou mi tam padl málokrát, možná špatná slabá volba augmentu, nevím, ale actually, kdybych měl větší skill, tak by to prostě vyšlo lol. <laughs> to je to jediné, co jsem mám k tomu schopen říct. Jdeme do další hry, teďka se právě ocitám přesně v půlce tabulky. Můj průměrný placement je přesně 4,5 myslím, jo? Je to 8,1, což je 4,5 a ne, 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 pod 4,5, ok. A teďka jsem tady měl hru, kde jsem vzal Gambler's Blade a rychle jsem tady samozřejmě nějaký item, zkusím tady z toho vytřískat co nejvíc, co nejvíc goldů. Mohl jsem jet Senakery, docela paráda, Měl jsem nejlepší itemy na senu, na málo koho se dají hodit tři a tak speed itemy, ale s Gambler s Bladem doporučuji, jestli nevíte co, můžete jít cenu, je to za free. Tyhle rukavice, který jsem se vzal, byl to Augment s nejlepším placementem 4,42 nebo něco takového, už si to nepamatuju, nevím. Dal jsem je na Amumáka, ale měl jít na Eka, později je tam dám. Paráda, měl jsem v lobíčku Ulistar a Láďu Krejčiho, což jsou lidi, kteří normálně se kvalifikují do druhého dne, jsou to relativně silní hráči v minulém, v minulém, v minulý v kvalifikaci se figurovaly a i druhý den kvalifikace na nejvyšších příčkách, takže to pro mě byla čest být s nima v lobíčku, jakožto pro hráče a zahrát se s nima a taky zároveň to znamená, že mají něco navíc, co já ještě v této hře hledám nebo nemám a tím pádem v tento moment, jáčkoliv jsem tam chvilku vinstrikoval, tak jsem se ocitl v lobíčku, kde jsem byl jenom já a oni dva tak, tak vyštípeme Klorese. Klotese, pardon, omlouvám se. Big time jsem chtěl vyhrát. Zuzka mi na dveře. Tady ta informace není vůbec důležitá, ale teďka dáváte větší pozor, protože to nedávalo smysl. Bylo to takový trošičku vytržení z děje a možná to prospělo mýmu videu. Já nevím, nejsem na to dostatečně chytrý. Každopádně tady tu hru jsme prohráli a Láďa mě porazil s tím, že jsem doufal, že By to třeba ještě mohlo být. Ale asi ne. <laughs> Třetí místo, jdeme dál, jsme nadprůměrně mírně. A je to tady, je tady další hra. V tento moment, dvakrát top 4, býde to. Zusko, teďka ne, natáčím video. Dal bych tady další rým, ale bohužel, začal jsem tady se super fan tou uh, slečnou Lili, ano správně s tou uh, slečnou, která je kentaur nepočkej, kentauři jsou jenom kentauři jsou jenom chlapi, ne? nevím, nějak se to tady moc nepíše neskrotní divocí tvorové osedlat a čestleně. ale oni jako asi, jestli dole tam měli já nevím, jak se rozmnožovali, ale asi si myslím na základě mojí racionality, že že to spíš jako, že nedělali, takže asi můžu vyloučit to, že existovali a tím pádem tady ta informace nebyla vůbec důležitá Hra to relativně v pohodě, ne nevěděl jsem moc, co znamená brát za augmenty, bylo to takový zmatečný, ale stále to bylo v pohodě, dalo se to nějakým stylem, jenže jsem byl v freeway contested, Cukrátko a ještě někdo, Cukrátko jel, vybral, že jede Senu a někdo tam další ale Yasuo Re-Roll, takže jsem musel stočit od mého plánu a co se týče pivotění, tak uh, v tom je moje slabost, já potřebuju se fixovat na jeden komp, protože vím přesně, co budu dělat a jsem schopný to executnout perfektně, ale jestli mě někdo kontestí, tak teďka vám prozradím moji achilovou patu, tak je dost možný, že já to stočím na nějaký komp a než se rozhodnu, tak bude konec. To je definitivně věc, která byla slabostí pro mě včera, nevím jak to je normálně, jako normálně taky samozřejmě, ale včera jsem hod neměl, neměl ty znalosti a vůbec jako nějak schopnost a možnost toho, to vlastně někam jinam stočit, protože byl nový patch, nic jsem se nezjišťoval a tím pádem jsem na tady to taky doplatil. HPčka šly dolů tak jako nevím, v té písnice, jak tam říkají, ideme ideme dnů nebo něco takového od rytmuse a ta kontrafakt, kontrafakt. Abych tady objektivně vlastně posoudil, co jsem udělal špatně, co jsem neudělal špatně. dlouho jsem hledal nějakého headlinera. Bylo tam, bylo tam spousta špatných rozhodnutí, Vlastně jsem se pořádně ne, nerozhodl pro nic a tak nějak jsem jenom pendloval mezi A a mezi B a nevěděl jsem, do čeho mám vlastně šťouhnout. A na konci dne, když se snažíte mít tak nějak jako obojí, když se nerozhodnete pro nic, tak, tak už, už se to pak by stáčí na tu jednu stranu. A snad tak jako poeticky, tak i v praxi to má dost veliký význam. Jeden gold, druhý gold, třetí gold, my tam tři goldy, to si pamatuju pak tam padne ještě jeden soupeřovi, protože má ten country augment. <laughs> Pamatuju si to do, dost dobře. Mimochodem zdravím PKA, PKA je člověk, který pravidelně chodí na streamy na kick a bylo mi ctí se s tebou zahrát v jedné hře, rád jsem se s tebou zahrál, kamaráde. Bohužel jsem byl já ten, který byl slabší. <laughs> a ukázal jsem své slabosti, ale zároveň také vím, co se do příště naučit líp. Je tady poslední hra, brutální mednes. Cruel Pact s tím, že jsem měl spoustu tu star, tu star unit na začátek, one cost, byl tady ještě jeden týpek, který vzal Cruel Pact, ani jsem se nekoukal, jaký byl, prostě jsem si řekl, ty vole, jdu do toho, jo, a teďka jsem dostal pušoval tempo, vymýšlel jsem, jak ten svůj komp nějak nachýlit k tomu, abych byl silnější, abych když tak porazil toho druhého týpka, nakonec kotě v botě, velmi fany porazilo LC, LC Fidu, a napsalo díky Péťo, ale nevím, nevím, jestli to na mě, velmi pravděpodobně asi jo, je možný, že ne. Každopádně to znamená, že teďka já budu mít jistější hru a budu mít clear, clear table pro Riven a pro Joneho. S tím, že toho ty potřebujete rerollovat free costu, ať vám může padnout headliner, protože když nemáte headliner a chcete z něj udělat keríčko, hodně štěstí, ale na levelu 7 si zkuste rolovat pro forkostu, jo. Takže cíl byl jasný, Edge Lord, Reroll. Bylo to velmi špatně executely, měl jsem tam špatulu, protože jsem vybíral jako první na kolotoči, to je další výhoda Cruel Pactu. Dal jsem cash out, abych měl nějaký spike. Raise the stakes nedává smysl, teďka už budou všichni silnější a silnější. Pojďme zkusit tu hru hrát alespoň relativně chytře. A věc je, že já jsem neudělal BT, protože jsem si šetřil meč, aby byl true damage zpět a netušil jsem, co mám, do čeho mám šťouchnout, co mám jet, neměl jsem v duši tak nějak jako klid, neměl jsem to prostě ještě nakoukaný, naučený a neustále jsem roloval pro headlinera, který ne a nepadnout, neustále mi nepadal Yasuo, nepadla mi ani Riven. Věc je, že vždycky jsem tam našel nějakýho headlinera, na kterého jsem to jakože hodil, ale tady jsem musel se mnou Ale padla mi tam jediný co, jednou jedinkrát Riven, která je 8-bit chosen. Riven a 4 krát 8-bit je kurva silný komp. Kdybych to věděl, kdybych si udělal research, tak to jedu. Jenom ať víte, to nebylo, to nebyla žádná smůla. Byla to smůla, když už jsem nevzal Riven, která byla chosen 8-bit. Já jsem tady tu hru potřeboval vyhrát, takže já jsem chtěl udělat všechno pro to, abych ji mohl vyhrát a věřil jsem, že budu muset mít Edgelord chosen. Což, což byl bullshit nebyla to vůbec pravda, jo. A nevěděl jsem to. Bohužel, když jsem tady to nevěděl, tak hra mi nedala další možnost si opravit tady tu chybu. Tady jsem nakoupil Jenna, dal jsem ho in, nedávalo to smysl, pak jsem ho prodal další kolo. S jsem tam nenakoupil tu Riven, tak jsem byl moc slabý. Taky jsem přemýšlel, jak tady hrát neustále hard stealů. chtěl jsem tam šlehnout tři steal, abych měl nějaký cash out a využít to, že jsem silnější než ostatní. Ale to jsem byl jenom do, dočasně, pokud nepřišel kotě v botě a smagrat, all on the floor, smagrat, nevím jak to je dál, smagrat, oh, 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 oh. A ocitáme se na 3 HP, protože 4 plus 3 je 7. Teda 3 HP, protože 4 plus 3 a 7 HP, -čkách. pardon. Každopádně. Jde tady do tuhýho a já mám nula goldů, co se stane, co se stane, co budeme dělat, Uu, co udělám kámo, mám tam, nemám tam heal na riven, Čím to bude? Čím to bude? Hmm, bude to možná třeba tím, že jsem si šetřil, šetřil ten meč na nějaký emblem, který jsem stejně na konci dne neudělal a neudělal jsem si heal item. Pokud nemáte heal item, vaše keríčko chcípne. To je common knowledge. A tedy další fight. Tady už jsem byl nasraný, psal jsem do chatu, ale ještě jsem to vyhrál. Jo, a pak jsem prostě prohrál. Pak jsem prostě prohrál. Je to škoda nemyslel bych si, že nepostoupím. Ale co si se zase to taky sklidíš, To není tak, jako že já bych tady teďka koukal se na tvé videohru a říkal si jak je to možné, že jsem nepostoupil. Já vám jasně říkám to, proč jsem nepostoupil, aby jste nedělali stejné chyby a abyste dokázali zanalizovat objektivně vaší situaci. poslední dobu je čím dal víc trend koukat se na ty okolnosti, které mohly být. Například na to, jako proč mi nepadl Edge Lord Chosen Headliner. Namísto toho, abyste se podívali, hele, Reven mi padla, nezvadl jsem zahrát s tím, co jsem mohl, v tady tom spotu jsem to prostě posral. Ty věci nepřišly, ale to neznamená, že já jsem to zahrál perfektně. Tím pádem, tady máte tohle a třeba mám teda nějakou pozitivní myšlenku, brouka do hlavy, anebo alespoň zlepší den. Ať to udělá jednu z tady těch třech věcí, kteroukoliv, tak uh, vy můžete udělat všechny z tady těch třech věcí a to je dát odběr, protože pokud mi dáte odběr, já se přiblížím ke dvou tisícům a strašně moc mi to pomůže. Sledovat streamy každý večer, jestli se chcete něco naučit nebo se pobavit. Jedno z toho, je to stream od streamu, jeden stream je k pobavení, druhý stream je k naučení, protože nejsem konzistentní, ale pš. A taky like a komentář, abyste zvýšili dosahy a algoritmy tady toho videjka a pomohli mi, pokud jsem vám zlepšil den, je to ideální volba. Takže díky moc všem za zhlédnutí, mějte se hezky, hezký zbytek dne a můžete se tady kouknout na to, co je nového vlastně v těch pečnout. protože jsem o tom dělal dost rychle, ale zároveň informativní a názorové videjko a užívejte. Čau čau.